Kamera jede, klapka. Kamera. Akce. Akce. Vítejte opět u naší oblíbené hry. Hádej kdo. Vítejte u nového spartanského pořadu Sekana. Pak ji můžu zahodit, jo? Za sebe. Tak to je typický Jakub tohleto. Čekaj, tak co tady, já to mám fakt zahodit, jako? Tak jo, tak ahoj všichni. Vítáme vás u naší hry Hádej kdo, spartanský speciál. Našimi účastníky jsou náš univerzál Jaroslav Zelený. Ahoj. A já. Nebo Jarda by chtěl ještě něco říct, prosil mě tady. Ne, tak pravidla už asi znáte. My jsme se taky naučili před chvílí, takže si myslím, že můžeme jít na to. Střiháme, kdo vytahuje první. Jenom Sekana. Jo. Nebo jiný. Tak. Chceš? Já ti to zamíchám nejdřív a dám ti pak, jo? Počkej, musím jako z vrchu, nebo mi to rozložíš? A teďka jako já ti zamíchám, no? Třeba. Třeba to. Jo, to vím, kde. To jsem přesně fakt chtěl. Jo? Mhm. Hezky. Vůbec takže začni, vyhrál jsi. Takže je to Čech? Ne. Tak super, to jsem se tam moc neohrál a hraje se. Hraju já. Takže jsem muž. Jo. Jsem, počítají se body za správné otázky. Jsem ve věku od 18 do 35. Ano. Je mi víc jak 20. Myslím si, že ano. Takže je mi víc jak 25? Ne. Ne? Není. Říkal víc jak 20, ne? První. Jo, jo. No, tak ti není 25, víc jak 25. Já jsem myslel, že jako jak vždycky... Takže počkat, že, já tady musím... Lžeš, víš? Tak. Počkej, to tak, se ještě tak, děláme takhle, tak, to jsem, já jsem vlastně nic nezjistil, že? Ne, není mi jak 20, víc jak 25. Hezky. Tak. Tyvo, já nevím, kolik... Ne... Kam? Tebe vydělávám úplně. Já už můžu, jo. Nebo mám na to počkat ještě, než si to dělám? Počkej, já si to tady udělám. Víš si, kolik je? 26? Tady taky. No, můžeš. Máš oba tituly? Jo. Jo, tady myslím. Myslíš? A proč mu radíš? Tak jako, ne, ty jsi tady jako dozor, ty tady máš jen koukat, ty se vůbec tvoje chvíle na slunci přijde. Teď jo, ještě tak ne. Říkej. Je to Dan? Ty vole, asi jo. Tak v tom případě teda, jestli jsi mi nelhal, tak by to měl být Asgi. Správně. Takže 1-0, jo? Jo, 1-0. Kdo zbyl? A já jsem ho ale fakt chtěl, protože jsem si říkal, na tom tě udělám. Jo. Takže jo, takže 1-0, jo? 1-0. Ježiši. Jo, vlastně ty můžeš vidět, že? Můžeš si taky vybrat. To jsem napomněl trošku, sorry. Začínám. Yes. Jsem Čech? Ano. Tak počkej, já se to tady sejmu. Ty vole, to je docela velká pomoc tady už. Jsem starší 25 let? Ano. Dostanu. Teď to bude těžké. Co to splete? Jsem defenzivní hráč? Jo. Hraju v obraně? Nebo na halfbackovi? Jo. No, už hoří vase, už se potřebuji dostat do hry. Ty vole. No. Ty vole, těžký. Tik-ťak, no. Jo, to jsem starší 28 let. Včetně? Nebo? Včetně. OK, jo. No tak ale pozor, jako furt je to jednou míň.
20% dolů. Jako. Hraju... Teďka to rozsekneme. Hraju... Jsem blondiák? Jo. No, a teď no nevíš, to... no, hey, já to dohraju, jestli si to neuhádneš. Jestli jsi vytáhl sebe. Tak teďka dobrý. Hrál jsem v Karviné? Ano. Jo? To mi vůbec nepomohlo. Myslím si, že... Čemu se to mohlo? Je to jasný. Mám problémy s kolenem. Jo. Tak si pany. Pany, jo. Dobrý. Tyvo, tak jedem. A zrovna jsem měl hráče, kterého jsem chtěl, aby zhádal. Tak to mě mrzí taky. No tak dělej, tak si to postav a jedeme třetí kolo. Vojta Orel. No však já teďka začínám. Dělej ale Fáďo. Kamo. Já jsem vyhrál střížbu, tak jsem měl první, jsem začínal. No. A ty jsi potom nechtěl stříhat, takže teďka logicky jdu zase já první. Já no, samozřejmě. Dobře. Souhlasím. Teď máš ještě 10 minut, můžeš na svačinu. Blbě se to dává na kamo, to je hrozný. Jako... Já nevím, já jsem to minule nehrál. Jo, díky Vojto. Díky Vojto, jo, teďka to tam drží krásně. Fakt. Moc děkuji. Můžeš to udělat u všech? Můžeš zamíchat karty zrovna. Já už mám zamíchat. Jo, tak asi vybral. Já už mám připravený tak, abych si vybral to, co přesně chci. To, co potřebuješ, jo. Tentokrát ti dám takhle. No. Tak tím vlastně ošálil, no. A už nevím. Tak. Mám trošku zničenou kartičku. Je pravák, já nevím, jestli jsem se na to ptal. Ty jsi se na to ptal? Ne. Minulý hra? Ne, neptal jsi. Je pravák? Jseš pravák? Takže hrajeme to, že se nesmí opakovat otázky? No to jasně. Dobře. Ne. Ne? Ne. Tak se můžeš zatím ptát. No tak ty vole. Tak já tě teďka úplně... No to rozbiješ, no. No počkej. Levák tady, on to je povahový, to se to... Ne? No, pojdej. To jestli nejsem jistý, tady taky ne. Čumíš, co? Ty jo, hezky. Dík. Já jsem měl minulou hru jako dost času na to, víš, vymýšlet otázky. Tak se neví, jestli to nemůže opakovat. Nemůže, no. To se řeklo jasně. Počkej, když jsem se zeptal, jestli jsem obránce, tak když se zeptám, jestli jsem útočník, tak to jsem se ještě neptal, ne? To můžeš, no, jo, asi. To asi můžeš. Takže nejde se zeptám, jsi záložník? Ne. Hezky. Počkej, co počítáme, jako jenom středňáky? Nepočítáme je desítky? Středňáci, ne, řekl bych, středňáky, to... Počítáme halbeky? To už je středňáci, ne, to... No. Ty jsi tři dolů asi jenom. Jedna. Hraješ Mingbeka? Na to jsem se ptal? Minulou hru? Ptal obránce? Ne, já jsem se ptal na stopera a na Mingbeka. No ne, na stopera. No tak nehraju. Ne? Tyjo, tak teď nesmím dělat chybu, protože... No počkej, tady to ještě... No. To bys... No. Ale jako mohl bych ho hrát, takže si jde nahoru. Tak to bude nepříjemné teďka. Máš start ve prezentaci? Jo. Seniorské počítáme určitě, že jo? No. Když máš start? Máš, jo? Máš. Vyťazky. No co je? Ne. Tohle, tak jak, na co tady jsou? No, mají mlčet a koukat, jenom sledovat naši neskutečnou přestřelku. Tyba, já jsem si taky moc nepomohl. Tyba. Pany. A pany ho si nevytáhl po druhé. Nevadí, já nevím. Já jsem ho stejně vyřadil. Jsem v tuhle chvíli zdravý, že můžu trénovat? Ne. Ty vole, ale to je taky, no tak to je super, ty vole. Dal tři otázky, všechny jsou ne, ale už ví, kdo jsem. A nemůžeš. Myslím si, že vím. Ty, já to tipnu prostě. Tak to bych, jestli by mě teďka to porazil s tím, že tipneš.
Já se nemůžu ani zeptat. Ale to mám špatně. Jo, to je možný, to je možný. To je možný. Takže tak sorry, že tady má jednu kartičku a asi to špatně typne. Já se ještě zeptám jako ještě. Jo, zeptej se, no. Tak počkej, tak já půjdu. Takže si... Nedělej to. Jo, ještě tohle jsem zapomněl. Takže si... Netrfíš to. Si šulo? Nejsem. Prosím. Ty vole, a to jsem nechtěl. Kuchtič. Chvost tam měl, když jsi to mohl správně. Jo. Yeah, my jsme hrát podle předchozí taktiky. Ne, dobrý pravidla. Ne, už jsem vyhrál na dva vítězný, takže... Dobře, tak gratuluju. Tak děkuju, že jsi se mnou zúčastnil. Taky jsi nebyl špatný. No, dej to všechno dolů, ať si to narovnaj. Jo, ještě to vydělej z těch. A ještě no. A užijte si hru, kluci. Jo, bylo to super. Díky, děkujem, snad jste se bavili. Jo. Teď jdem dělat diváky. Udělám ti kafe.